choice was obvious. It's a regional city with a skilled labor force, with universities, and basically the location itself is very good because it's in the city center. Nacházíme se v lokalitě Hrušov, což je prostor bývalých hrušovských chemických závodů. Je to lokalita určená pro kompletní revitalizaci, pro vtisknutí nového života do tohoto území. Lokalita sloužila jako chemické hrušovské závody, vyráběla se tu kyselina syrová, příčná, mravenčí, spousta dalších chemických látek a také se tu skladovaly. Pro tu dekontaminaci byl zpracován speciální projekt, který řeší nejenom průzkum a sledování všech těch možných rizik na lokalitě, ale i nakládání s těmi zeminami a nevhodnými materiály a podle něj to bude provedeno. Začali jsme vyčištěním pozemku a to vyčištění spočívalo v tom, že jsme provedli kompletní odstranění nebo pokácení zeleně, náletových křovin a stromů, které budou následně odstraněny a další krok je odstřel komínu a pak bude následovat sanace. V lokalitě se nachází 2 komíny, jeden železobetonový a druhý zděný komín, které budou dnešního dne odstřeleny. Vznikne tu nový průmyslový areál určený pro lehkou průmyslovou výrobu, skladování a logistiku. It's important to say that part of the building is definitely planned to be speculative. On the other hand, another part of the building will definitely be built especially according to client request. So the whole time scale at the moment seems to be like between, I would say, 1.5 to 3 years, and really depends on the occupancy ratio of the project. Bringing there such a project means that we will bring in new people will be coming in and out, and basically it will create, of course, opportunities for new small businesses in the surroundings, and it will also bring attention to the whole to this location of other public. So basically value of the location will definitely go up.